Slavnostní zakončení projektu Děti překladatelé proběhlo minulý týden v obřadní síni Chebské radnice. Projekt jsme sledovali s kamerou od jeho počátku a byli jsme i u prezentace výsledků půlročního snažení. Děti překladatelé je název projektu, který začal loni v říjnu. Účastnilo se jej asi 120 dětí z chebských a valcasenských škol. Bydlím ve Valcasenu. Jsem Florian, jsem 14. Moje hobby je fotbal a hokej. Výsledkem půlročního projektu je vznik 4 druhů tiskovin. 3 z nich byly dvojjazyčné, česko-německé. Omalovánky v počtu 5000 kusů a kniha hádanek a kvízů, kterých je 1500. Vyšla také kniha pohádek chebské autorky Etely Laňkové s názvem Velká dobrodružství malého Péti v počtu 1500 kusů. Poslední publikací byl Průvodce. Ten má českou a německou mutaci, každou v počtu 2500 výtisků. Projekt měl, myslím, velký smysl. Ze začátku se děti jen tak okukovaly a potom později se začala vyvíjet přátelství, navazovaly se kontakty. Jazyk je potřeba také prožívat a to tam probíhalo. Proces des Miteinanders ist das Wichtige bei uns. Učení se jazyku sousedů považují účastníci z obou stran za důležité. Nám se ten projekt velice zamlouval a líbil a myslím si, že se líbil i velice těm dětem. Děti si to užívali a bylo příjemné to, že byla to vlastně forma legrace a srandy, kterou přijímali ten jazyk a nebylo to memorování ve škole. Takže ten projekt určitě přínos má a má přínos v tom, že ty lidi se zkamarádí a kamarádi se obvykle pak mezi sebou neperou. Takže snad to pro nás, pro celou Evropu bude mít přínos, když se takhle budeme stýkat. Město Chebe bylo nositelem projektu a význam považuje za zásadní, protože je to projekt, který pomáhá překonávat jazykovou bariéru. Ale navíc v rámci toho projektu ty děti mezi sebou navazují neformální kontakty a to bych řekl, že je to nejcennější, protože tady vždycky docházelo k soužití Čechů a Němců a v dobách, teda, kdy to soužití bylo dobré, tak se tomuhle regionu dařilo. V dobách, kdy si ty lidi přestali rozumět, tak to potom přišly krušné doby. Přeshraničním partnerem se stala Realschule im Stiftland ve Valcasnu, kde je čeština v 5. a 6. ročníku zařazena do učebního plánu. Na české straně se projektu zúčastnili děti ze 2 chebských škol, a to 4. základní školy a svobodné chebské školy. Čeština u nás probíhá v talentových třídách již 3 roky a v nich potom studenti dostanou možnost maturovat z českého jazyka a dostanou certifikát. A čeština jako volitelný předmět se u nás vyučuje již více než 5 let, ale to bylo období, kdy já jsem přišla do školy, takže vám k tomu nemohu více říci. Na realizaci projektu Děti překladatelé se městu Cheb podařilo získat dotaci z programu na podporu přeshraniční spolupráce Cíl 3 Česká republika Bavorsko. Celkové náklady činily přes 23 tisíc euro, přičemž dotace pokryla 85%. Další spolupráci město Cheb vítá a už má připraveny 2 nápady na realizaci. Jedním by mohla být česko-německá mateřská školka v Chebu a druhým vybudování mládežnického tábora v nemovitostech města na území Bavorska.